Přečtu ti jednu větu z Bergsna, který hodně pojednává právě v různém jako rozdílu mezi idealismem a realismem, který pojímá o vědomí ve svých esejích a hodně řeší nám blízký témata, protože do toho rád začlenuje mozek, začlenuje do toho biologii a zbavuje filozofii takových těch jakoby nadbytečných asi pojmů, bych řekl, takže je to dobře čtivý pro mě. Jo, já bych jenom vlastně, aby vůbec kde se pohybujeme ve světě, když mluvíme o Andrii Berkson, Berkson, wow, Berkson. <laughs> dobře, už budu říkat Bergsna. Uh, jenom, že jsme jako kolem 19. Kolem století přelom a potom přelom 19. 20. století ve Francii a, a je to prostě takový filozof, který i vyhrál jako Nobelovu cenu, vlastně a tolik vyhrál. lidí ho to, tolik získal, tolik lidí ho nezná, ale je to jeden z, jako, z nejvýznamnějších filozofů právě v tohle tohle z toho období. A já jsem na něj taky četl tu samou knížku vlastně před dvo, dvěma lety na našem semináři nebo na předmětu uh, filozofickém na Přírodovětské fakultě. Takže jenom aby jsme měli tak trošičku a aspoň uh, jako obraz toho, kde se pohybuje. Ale my si vůbec nebudeme jako nějaký ty jeho myšlenky rozabírat. No jasně, Ž, no jasně. Jasně, jenom je to myšlenka, která ve mně probudila úplně neskutečně moc jako obrazů a mm -hmm. přemýšlení. A já ti teď konc přečtu a uh, vysvětlím ti, jak, jak se to pojí na to, co jsme tady probírali momentálně. Takže cituju z knihy Henry Bergson, Hmota a paměť. Pomocí zraku a sluchu se organismus vztahuje ke stále většímu množství věcí a vystavuje se stále vzdálenějším vlivům. A ať už, mu to ty, ať už mu tyto předměty přenášejí užitek nebo mu hrozí nebezpečím, vyplnění příslivů i hrozeb se vzdaluje. Co tohle znamená? To je úplně skvělý, protože on v té knize často propuje naši dávnou evoluci, kdy jsme byli nějakými mikroorganismy a srovnává to s vývojem mozku moderního člověka. Když když v té sérii smysluplný, tak jsme popsali, jak když jsme byli na začátku evoluce, představ si takovou jako hlenku a organismus, to jsou a, -a -améby s panoškama, co si tak takový chapadla, který se natahují do prostoru, aby se ten daný organismus mohl najíst. Tak tam ten náš, ty naše smyslutvorný věci byly přímo fyzicky přístupní. My jsme jako ty améby, jak jsme se je mohli osahat, že jo. Ten smysl nebyl někde dál, když byl prostě v kaluži někde, tak se nemohl vědět, co se děje v jiný kalu, že někde jakoby dál od tebe. Ten smysl byl přítomný A co se dělo dále s vývojem v evoluci, když vznikaly stále složitější organismy, tak uh, ty organismy se vytvořily daleko složitější smyslu tvorný aparáty, že jo. Uh, vzniklo, vznikly oči uh, k funkcím, které známe dnes. Původně uh, se hypotezi, hypotetizuje, že funkce očí bylo jenom k rozlišování světla a noci, aby organismus věděl, kdy být aktivní a kdy odpočívat. Dneska díky očím si už krásu a další spousty věcí. Ty možnosti našich smyslových orgánů se začaly neskutečně rozšiřovat a s nima se začalo rozšiřovat i naše pojímání prostoru a prostředí, ve kterým žijeme. A když odcestujeme od té prvotní améby po o pár milionů let v evoluci dál a dostaneme se k savcům, k člověku, tak najednou zjistíme, že už tam nemáme jenom ty mikromolekuly, které jsou bezprostředně okolo naší hlavy a utváří ten náš smysl a dávají nám jako směr, kam jít. Tohle se děje jenom třeba, když jsme bez kyslíku a potřebujeme rychle se někdo nadechnout, jako třeba mm. pod vodou. Tam to je taková jako vlastně analogie toho, jak se asi cítili uh, ty améby mm. a, uh, oproti nám dneska. Ty naše dnešní smysly tak uh, najednou dokážou skenovat to prostředí do, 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 neskutečných dálek. A ty smyslu tvorné věci se od nás fyzicky oddále v prostoru. Že najednou před ještě pár jako desetiletíma, stoletíma, by jsme byli schopni vidět jako na horizont, tam, kde se vlastně uh, jako ohejbá země, jako, od, jako, jako, koule. <laughs> a, a dá se nebo schopný dohlídnout, ale už tohle tak bylo jako neskutečně plný různých benefitů a obohacení pro nás. No a co se stalo prostě v 20. století, uh, v uh, i, daleko dřív, jo? ale najednou my teď pomocí našich smyslů dokážeme ještě prohlídnout za ten horizont najednou s pomocí digitálních technologií vidíme, co se děje jako někde za kopcem, což žádný tvor, žádný organismus nikdy nebyl schopný. Nikdo neměl GPS prostě ve své hlavě nainstalovat. My, my máme v telefonu a vidíme to prostředí ještě daleko dál kolem nás. My najednou můžeme dohlídnout až do Jižní Ameriky, odkud se objednáme avokádo, který nám prostě potom nějak dovezou a my ho můžeme, my ho můžeme sníst. A stejně, jako jsme schopni vidět dále do prostoru, tak jsme schopni vidět dále do budoucnosti a do minulosti. Což je taky neskutečný. A najednou, když se vezmeš tyhle tři sféry, tak uh, každá z nich je plná obrovského množství možností. Představ si minulost, tam je obrovské množství možností, kdy se snajet, kdy jsi měl, já nevím, uh, třeba méně možností, kdy jsi měl sex uh, <laughs> a vlastně další věci. V budoucnu tam se spousta možností, jak jak těch, těch, těch základních potřeb dosáhnout, že jo? A to samý v tom prostoru. Tam je nekonečno možností, jak uspokojit ty svoje základní potřeby. Takže najednou, co se stalo v té evoluci, je, že tedy náš smysl se od nás oddálil o neskutečný měřítka jednotek. A my najednou musíme se vypořádat s tím pojímáním obrovského množství informací, obrovského množství možností. A co se děje v té naší hlavě, když jsme mluvili o tom dopaminu, ten právě najednou nás má tendenci hnát jako do celého světa. Najednou to naše ohnisko možností a kompetencí se neskutečně rozšířilo a ty už najednou nepotřebuješ uspokojit jenom sebe a svoji rodinu. Nesrovnáváš se jenom se svými kamarádama a se svým lokálním kmenem. Ty se srovnáváš s Dikapriem, ty se srovnáváš s celým světem. Uh, nám se stalo to, že jsme nahráli první anglický podcast a najednou se nám otevřely dveře do celého světa. A najednou, aha, já už nepotřebuji nahrát jenom podcasty v češtině, já můžu jít do mezinárodní komunity a tam být smysluplný. A najednou je na tebe vyvíjený obrovský, obrovský tlak, že jo, tím vším. A to mi připadá fakt jako hrozně zajímavý, že my ty všechny možnosti, jak naplnit naše základní smysly a potřeby máme je to prostě to, co máš v tom pokoji. Je to, máš vodu, kohoutek s vodou, máš jídlo, máš co jíst, může si tady kdekoliv najít prostě partnerku, s kterou třeba strávíš život, jsi tady v bezpečí, je to úplně dokonalý. Ale tvoje smysly to neuspokojí a ty nejenom, že máš tendenci hledat možnosti, jak uspokojit své potřeby ve světě. Ty máš tendenci Vyhledávat ty nejlepší možný možnosti hmm. neustále. Mně hmm. se tady otevírá spoustu dveří a kreslí spoustu obrázků. Mně se líbí vlastně ty tři sféry, co jsi nakreslil. Tu vlastně, teď mi to připadá, že to je možnosti v minulosti v tom smyslu. Myslel jsem to v tom smyslu, že najednou ty můžeš hledat hledat v minulosti vlastně ty všechny možný jako rozhnutí a variability, kterými si prošel a který tam byly možný a stahuješ se vlastně k té minulosti a protože jako pokud se k ní nevztahuješ, tak tam taky nebudeš vnímat a nenajdeš tam ty věci, které tam třeba byly skryté a nespomeneš si na ně. Takže tam zjišťuješ jako všechny ty proměny, které tam třeba jako byly a prošly jsme jima, nebo jak jsem myslel tu minulost. Jo, no, tvoje paměť je takový, tvoje paměť je takový smršťovač možností, že jo. Ty ze všech svých zkušeností, která každá je neskutečně komplexní, tak z ní vyprs, vy, vy, vyprcneš, vyprskneš, vyprskneš jenom něco, co se uloží, co pro by bylo jako nejdůležitější. A tvoje paměť, tak jako ty tam nemáš mega moc informací, ty tam máš jenom ty důležité informace z té minulosti, že jo. A najednou, ale ty, když se v té minulosti začneš nímrat, tak objevíš další, další, další úhly pohledu na ty dané situace yep. a máš tendenci se tam jako ztrácet. Je to jako to opice ty naší hlavy, která skáče do minulosti, máme z toho deprese, anebo skáče mega moc do, budoucnosti a máme z toho úzkosti. jo, jo. jo a nebo, nebo, si to hekneš, takže ta opice skáče po těch věcech, co ti dávají dopamin a naopak. I existuje teorie úzkosti, kdy skáče do minulosti po těch špatných věcech, ale pak existuje teorie, kdy skáče po těch dobrých a naopak jsi přestimulovaný. Mm. <laughs> ale jo, to se mi moc líbí, Takže máš minulost, kde vlastně si zvyšuješ tu, tu ty, ty, ty možnosti, protože koukáš na ní a nacházíš tam vlastně nekonečný detail, který ta tvoje hlava neustále vytváří mm. že ho, a přepisuje. A mimochodem, ty vzpomínky jsou strašně zajímavé v tom, že my, my na ně můžeme kouknout jednou zpětně, oni se přepíšou a pak na ně koukneme z, za rok zpětně a oni se znova za prvé přepisují po každý, když si na ně vzpomeneš, ale my tam nacházíme nové věci, protože máme jiný kontext a oni se právě přepisují na základě toho kontextu, v kterém se nacházíme teď. Takže to je vlastně zase nekonečná studnice poznání, i když to může být klamavý pozvá, poznání, nebo ze své podstaty je to klamavý poznání. Další je teda ta přítomnost a vlastně za posledních 100 tisíce let, uh, 100 a tisíce let, uh, extrémní zvýšení těch možností. Je, že najednou zkrásně krásně jako popsal, já opravdu bych se mohl zastavit a být tady jako spokojený v týmní místnosti, najít si partnerku a prostě it's done. Ale nestačí to. Nestačí ti to. Potřeš pořád dál a nedá už tě neuspokojují jenom voda, pití, jídlo a tak dále. A potom ta budoucnost, což je taky super vlastně vzrušující, protože ty jo, co se vlastně děje ve světě teďka na pole technologií, inovací a všeho, všeho, co se tvoří, tak to je úplně jako neskutečný. A mě z toho vychází jako pár takových trendů. A pár trendů, který, který právě můžeme pozorovat ve světě a je to právě to, o čem jsme trošičku jako nebo dost jsme vlastně o tom mluvili v těch zapomenutých způsobech poznání nebo vědění. Lost Ways of Knowing a před, pár, před pár díly. A to je vzdalování se od světa, od reality jako takový jaký, jak, jaká je a od nás samotných, že vlastně ty najednou máš takových stimulů, který ti vlastně jako kradou pozornost. Představ si, že ty máš jedinej, jediná tvoje jako hodnota nebo to, co můžeš utratit, je tvoje pozornost a ty máš jenom omezený množství. Ty máš, řekněme, že by spal 8 hodin, tak jí máš 16 hodin denně. A co se děje v dnešním světě? Dřív si dost dobře tou pozorností vybral a mohl si krásně, hele, tady hodinu pozornosti utratím tady na lov, hodinu pozornosti tady na blinky, hodinu nebo dvě tady na vyprávění příběhů u ohně. A pak v občas tě někdo vzal, v občas vyprávěl někdo příběh tobě, nebo prostě tě, za, hele, ke mně, potřebujeme tady to udělat a vzal tu pozornost. Jenže co se děje teďka? Ty teďka seš většinu času máš u sebe přístroj, který je nadizajnovaný na to, aby ti tu pozornost kradl. To z těch 16 hodin si vytvoříš tvůj další orgán umělej, což je tvůj mobilní telefon nebo prostě tvůj profil na sociální síti nebo, nebo počítač. A jenom si zkuste uvědomit, kdy jste, nebo ty, Krištofe, kdy se vzdálil od toho svého přístroje, na víc jak 15 minut třeba, nebo na víc jak 10 minut, nebo 5 minut dokonce. Tady jde, ty v tom přístroji máš obsažený celý svět a to je ta tvoje prodloužená ruka, to je další tvoje chápadlo a další tvůj smysl, který vnímáš celý svět. Jenom hmm. tady, tak my, jsme se, my se často bavíme o tom, jak ti celý svět krade pozornost a tvůj dopamin, protože je to něco, co se dá monetizovat a co se dá speněžit jsou to různý, vlastně ve virtuálním prostoru je to enormně, že jo, reklamy a další věci mm. ale tady jde ještě o tu, o tu druhou stranu pohledu, že tvoje pozornost chce utíkat ven, ano. protože ten dopamin, ten ti přímo se snaží maximalizovat tu náhodu mm. jak uspokojit svoje potřeby, Takže tvůj dopamin, když ho nedokážeš skrotit, tak ti lítá furt někde a vůbec se chytí do nějaký té pastičky nastražený v tom prostoru, že právě někdo a tady potřebují lajky, jo tak prostě ten dopamin mm. tam najednou koluje prostě v těch proudech a není schopný vy, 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 vyskočit z toho, protože tady je ta odměna. Hmm. Jo, jo, to, to právě, to je, přesně, to je, přesně, ono a to je krásný popis toho, k čemu směřu a to je právě ten, znovu ten trend vlastně od osobňování se trošičku a, a vlastně do té své identity už si dáváš úplně jako cizí nějaký objekty a, a nereální objekty, nereální objekty v tom smyslu, že, už nejsou vázaný úplně na ten fyzický svět, není to to jídlo, pití prostě a člověk, s kterým si povídáš, ale už to jsou věci, které jsou v nějakém virtuálním kyberprostoru, nějaký avatar a, a, a tvoje různé přesvědčení a tak podobně. A je velice potom těžký z, těch, z, těch, z těch prostorů vytvořených v tom našem mentálním prostoru, který vlastně, jak jsi krásně řekl, i přesto, že fyzicky nebudeš dál třeba, nebo i přesto, že fyzicky budeš dál od svého telefonu než pět minut času, tak s ním seš pořád, protože máš velice silnou už reprezentaci